Evropská unie Turkům nezruší vízovou povinnost pro krátkodobé pobyty, pokud Ankara nesplní všechna 72 kritéria směřující k liberalizaci společnosti a právního systému. Téma rozebereme s Tomášem Kaválkem, analytikem z Asociace pro mezinárodní otázky. Dobré odpoledne. Dobrý den. Předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker avizoval, že pokud Turecko nesplní své závazky, březnová dohoda mezi Ankarou a komisí padne. Jaké závazky by Turecko ještě mělo splnit? Tak v současnosti se skutečně nejvíc mluví o protiteroristickém zákonu, který je v Turecku není napsaný v souladu s evropskými standardy a hlavně je taky poměrně často využíván k potírání disentu v Turecku. A je to vlastně věc, která není úplně nová, ten teroristický zákon tam je víceméně v této podobě už delší dobu. A je to věc, která je jakoby kritizovaná Evropskou unii třeba stabilně od roku 2005 v každé hodnotící zprávě o tom, jak si Turecko vede. Ale jsou tam samozřejmě i další věci. Některé jsou třeba vyloženě technické, že Turecko prostě má spoustu dohod o bezvízovém styku se zeměmi, které nejsou vhodné pro Evropskou unii. Rozumím, je to jsou tak... to země, které jako Evropa nevnímá prostě jako země, kterou by měla mít Turecko jako bezvízový styk s nimi. A pane Kaválku, promiňte, není to tady tak, že ta březnová dohoda byla lidově řečeno šita horkou jehlou a že se spoustu věcí nedomyslelo? Neskončí to díky tomu ta dohoda? To si nemyslím, protože těch 72 kritérií, to je věc, která je na stole už od roku 2013, kdy se poprvé začalo hovořit a podepsal se dokument, který právě počítal s liberalizací vízového styku mezi Tureckem a Evropskou unií výměnou právě za to, že Turecko bude splňovat určité podmínky. Za těch několik let Turecko jako v některých oblastech skutečně postoupilo, ale co se týče třeba trošku utažení, jak jsem říkal, liberálních vízových vztahů s ostatními zeměmi, což se Evropě nelíbilo, se nestalo. Jsou tam i problémy s tím protiteroristickým zákonem, určité úpravy, které mají zajišťovat ochranu menšin v zemi a taky čistě technické věci, jakože Turecko v podstatě nevydává biometrické pasy. Mm-hmm. Což je jeden z velkých požadavků Evropy. Zastavme se... nebyly popírové. Rozumím. Zastavme se prosím ještě u kritiky této dohody. Kritici říkají, že by zavedení bezvízového styku pro Turecko mohlo být příležitostí pro například lidi napojené na terorismus. Ti by se snažili získat turecké občanství, aby se dostali do Evropy. Co si o tom myslíte? Je to bezpečnostní riziko bezvízový styk s Tureckem? Tak ten bezvízový styk se samozřejmě bude vztahovat na turecké občany. A získat turecké občanství není vůbec jednoduché. Ta procedura je poměrně obtížná. Takže si to nemůžeme představovat tak, že kdykoliv přijde do Turecka, má tam několik let pobyt, tak získá turecké občanství a tím pádem propustku do Evropské unie. Ale samozřejmě i v Turecku jsou prostě operují sítě Islámského státu. Řada tureckých občanů bojuje v řadách Islámského státu, takže jisté riziko to samozřejmě být může. Ale nemyslím si, že by to bylo něco rozhodujícího, něco, co by skutečně bylo jako důležitý faktor na stole, proč Turecku bezvízový styk dát nebo nedát. Pokud by dohoda o zastavení migrace padla, co by to reálně znamenalo? Těžko soudit, záleželo by na tom, jestli by opět začali proudit migranti balkánskou cestou nebo na řecké ostrovy, nebo zda by pokračoval ten trend, který vlastně vidíme posledních pár měsíců, že opět je jakoby oblíbenější trasa přes Libii a do Itálie. Ale rozhodně by to jako politicky třeba poškodilo Angelu Merkelovou, která se dost stavila za dohodu s Tureckem a v podstatě to byl částečně do značné míry její projekt, když se podíváme, kolik energie investovala do vyjednávání s Tureckem. Takže pro ní by to mohl být značný problém. Tomáš Kaválek, analytik z Asociace pro mezinárodní otázky. Děkuji za to, že jste se přidal k našemu vysílání. Naslyšenou. Naslyšenou.